Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili speciální slevovou akci na prémiový Battle Pass a 10% pointsback akci v podobě Huawei Points po celou dobu akce. Vyzvedněte si slevový kupon na pas v hodnotě 1,8 eura při nákupu Battle Passu a jako bonus si mezi 11. až 20. únorem můžete vyzvednout 20% pointsback akci na první nákup. V popisu videa naleznete odkaz, kde si můžete sami přečíst vše potřebné. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Piču si ze mě děláš, hro. Lourou! Já nevím, já prostě nemám ty hry. Co mi to říkáte vy? Oh, shit. Piču, tak já neumím mířit? A nebo prostě mi ta hra sere na hlavu. Ta hra mi sere na hlavu. Mě tady na hlavu nikdo srát nebude! No tak. Kam učím tu farmu, tady jsou takový farmy. No tak, prosím, ty vole, učím tu hru. Tam je mouse, tam je lítlo, toto, mission. Já tady mám misu buky 9-5, mě na kokot z té hry. Tak jsi čaruprekte, co to je, ty vole? No tak to... Aaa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 
zajímavý věci se mi staly. Stára. Tak ty jsi skurvenec, ale úplnej třeba. Čau, opět jsem heavy, no. Nasa? Dobrý? Tam to letělo. Jako pět jsem heavy neměl. Jako nápad dobrý, provedení ne zas tak dobrý. Stůj! Nežíš mi tam vyjede ten kripl, ach jo. Ale teď mě jakoby trošku trolí dělo Bedžena, no, nebyla. Klipnu to kam a dokážu ti, že jsou moje vymrdaná hlava. Fuck it all, fuck it all. Jo, daří se, úplně na píču. Už toho má dost. Už čekám, když se mě třeba jako sesune. Tak. To není ta session chat, no, dneska. Není, jo. Je to dobrý tank? Ahoj, ahoj Petře. Má lagy nebo mě nechal? Jsi ho zapálil, tak ho zabiju. Ty tupče debilní loupej. Jo, kdy jsi spadl. A jo? Kdyby jsi spadl předtím, než by si dal ten klip. Mně to vůbec nedošlo. By ti dala se dislike třeba prostě. Okáčko, chápu to, respektuju, fixuju. Ne! Tomo, kurva! 331 roll! 331! 333 stříbrných stříkaček. Zabek v chatu, jsi špatně. Nightbot jako proč? Nechápu, na co má herní sluchátka, když hraje vodka. Kámo, ty půlku mozku máš v péru, píčo, ten máš svět neviděl, ty vole. Píčo, to není normální, ty vole. Vafle. Sledujte chat, jo, hele. Pixel. Čus. Dneska mám matching. Mám matching Dicky triko a Dicky čepici. Protože mám hrozně jakoby bad... Kámo, ne, vole. Pomoc. Já když mám bad hair day, to je velký špatný vše. To je velký špatný. Kurva kokot. Kurva kokot gríže. CO?! Moje APčka moc
někdy, že jo, to mělo probít, jakoby, proč je hešfávo tak ne... Cože? Neproby! Prosím! No, zapni Adro, dělej, dělej. Tak, Adro, šupí to presto. No, momento, por favor. Teď si počkám na toho Hill blbečka. Jenom s tím neproje, sleduj. To tebe pečko, no. Ale myslíš si, že nasranej? Tak určitě ne. Tak kolik si myslíš? Tak kolik si myslíš? Po stýlka. Je úplně stýlka. Zdravě, jestli bude někdo ještě frajer a dokonce streamu pošle dono. Nějaký sázky? Uvidíme. Jakože já sázím bitvu se Sárou, že už nikdo nepošle víc než 500 korun. Pokud nikdo nepošle přes 500 korun, posíláš ty 500 korun, ok? Jo, a to 5 kilo mám vzít kde? Vím vycraftit třeba. Ty pičo, cash by to šlo. Kámo, kdyby si zcraftil cash, nejrelo. Prostě by se na 50 korun k 50 korun vzniklo by ti, nevím. Ježišmarja, a ty se prase hnusn, to byl můj damage. Se sranda, že to bylo bez doměření. Kam popni se třeba, nevím, opatník. Popni se opatník. Co to za svý blůk? Nevím, Stára tam má třeba 268, kterou by mohla hashnout. Daješ, Robert, kurva. Kurva, mač! Já ho bounce. A Stára ho taky bounce do boku. Proč bys tak koupil ten bundle za 3k? Přiznej se. Ne. Ne? Já jsem to udělal výhodně, já jsem koupil dvojitý goldy. Rozumný. Takže jsem vlastně za to utratil jenom 1600. Jenom, víš co? Vyzlajčík. Jo tak, počkej, aha. To celkem streak, no. To se jako nedá říct, že by se úplně dařilo. Tak jsem zapl webku a šlo to do prdele, takže Měl jsem je dřív, overstojnul jsem to. Víte, proč nemám rád tady tu mapu? A to prase, kámo, kokot, proč střílí tanky tam? Dobrý, no. Měl jsem kempit na redline. Já podle mě ty kalibrovky nejsou zase taková potřeba. Unlucky, I guess. No. Jako moje chyba, veď jsem prostě píkl před stáru, nevím, co jsem si myslel. Jsem na něj nabito ještě, abych píkl toho Sherryho. Nedekepne tamhle krevetka. Krevetka v karu, hudry. Tak. Ale na to, jako jak poslední dobu byl ten public jako v hovnech, tak jako to docela dá hrát. Pojď TRčko. Kámo, já si to dělal srandu, ale. To nemyslel vážně. Já jsem asi dekapnul to slučko. Seems like. You had one job. Jáš prdel, kámo, tam je skurvená fontána nějaká. Pepino! Pepino, let's go! To je značka kondomu, ne? Tak dále. Padla. 2, 3, 4. On je třikrát bouncnul, jednou mi snul. Halo. Yeah. 4, 6, tohle je asi dobrý. To je asi úplně po hodině. Já jsem kachnu od Čecháčka.
Dostal jsem kachnu od Čecháčka s nulou prostě. Very nice.